Pan Odvárka je tady, je. Pan Micka je tady. Přeju všechno nejlepší k narozeninám a všem, kdo mají dnes narozeniny. A tohle jsem dostal od paní Gočalovský z Olomouce. Je to bábovka. Děkuju mockrát. To jsou moje nejmilejší dárky. Ona mě to teda poslala s tím, abych se připojil k nějaký akci. Uvidíme, jaká bude ta bábovka. Podle toho se připojím nebo nepřipojím, ale děkuju mockrát. A teď se podíváme, prosím vás, tohle důležitý video. Znáte to, když někdy policie zkoumá, jestli jste pod napilým stavu, když řídíte auto, tak vás nechají dávat prst na nos, abyste přešli po čáře a tak dále. Já bych vám rád ukázal americkou verzi, která je malinko posunutá, ale velmi poučná. Prosím vás, podívejte se. To je policistka a to je zkoumaný řidič. All right, well, you got a pretty good balance. Thank you. I want you to step, bump, step, bump, bump, step, bump, step, bump, bump. 5, 6, 7, 8. Bump, step, bump, bump. Pot of beret, kickball change, step, clap. Okay. 5, 6, 7, 8. You know what would be good is if you hit kicked and then you kind of did that and then a barrel turn and then ha! You know? That was good. That would be... That was really good. You a dancer? No. No, no, no. Not a, I'm just drunk. Tak to myslím, je docela poučný. Bacha na to, když na vás policistka nebo policajt budou chtít, abyste tančili, tančete a neříkejte, v jakým jste stavu. Tak, to bylo pro dnešek všechno.